ponoříme do fascinující historie sociální práce, konkrétně do 19. století, kdy se všechno změnilo. A kdo by nám to mohl vysvětlit lépe než naše dnešní hostka, expertka na historii sociálních politik, Mia. Vítej, Mio. Ahoj Tome, děkuji za pozvání. Je to velké a důležité téma, tak jsem ráda, že se na něj podíváme. Super, tak pojďme na to. Když se řekne pomoc chudým v době před 19. stoletím, většina z nás si asi představí prostě dávání almužny. Bylo to tak jednoduché? V podstatě ano, ale právě v 19. století se začal prosazovat názor, že to nestačí. Že takzvané plané milosrdenství, tedy jen slepé předávání darů, se musí proměnit v pravé milosrdenství. To znamenalo aktivní a pozornou dobročinnost. Co si pod tím mám přesně představit? Jakože nestačilo jen dát peníze? Přesně tak. Cílem bylo vytvořit mezi dárcem, kterému se říkalo vizitér, a příjemcem pomoci morální pouto. Vizitor měl být vzorem a nepředával jen dary, ale hlavně starostlivost, rady a povzbuzení. Bylo to snaha o skutečnou změnu, nejen o dočasnou záplatu. To dává smysl. Ale jak mohli vědět, kdo pomoc opravdu potřebuje a kdo se jen snaží systém využít? To musel být problém, ne? Obrovský problém. Proto se začal klást důraz na diagnostiku. Bylo nutné oddělit skutečnou potřebnost od té nepravé. Skvělým příkladem je London Mendicity Society, která už od roku 1818 razila heslo Not relief without inquiry, tedy žádná pomoc bez prošetření. A jak definovali tu skutečnou potřebnost? Identifikovali 3 hlavní příčiny. Neschopnost pracovat, třeba kvůli nemoci nebo stáří, nedostatečný výdělek z práce a pak úplný nedostatek práce. Cílem bylo individuálně a přesně zhodnotit životní situaci každého člověka. To zní trochu jako výslech. Jak se jim dařilo získávat informace, aniž by lidi ponížili? To byla právě ta výzva. Zdůrazňovalo se, že se to nemá dít s inkviziční zvědavostí, ale s laskavou starostlivostí. Údaje se neměly získávat ponižujícím výslechem, ale měly být výsledkem vzájemné důvěry. Nebylo to snadné a vyžadovalo to od vizitora obrovskou ohleduplnost, úctu k důstojnosti chudého a trpělivost. Takže vizitor byl takový detektiv a zároveň přítel. To je zajímavá kombinace. Přesně, krásně to vystihuje dobové heslo pátrající oko a darující ruka. Vizitor dělal takovou mikrostudii životní situace, aby pochopil nejen charakter nouze, ale i nadání a povahu toho člověka. I když byl dotyčný nemocný, hlavní snahou bylo, aby mohl a chtěl pracovat v maximální možné míře. To dává smysl, ale fungovalo to? Viděli nějaké výsledky? V Paříži, kde tento systém zavedl Josef Marie de Guérando, ano. Během 6 let se počet podporovaných domácností snížil téměř na polovinu, a to i přesto, že počet obyvatel města vzrostl. Bylo to vnímáno jako velký úspěch. To je působivé. A jak to vypadalo v té době v Británii? Tam probíhala průmyslová revoluce na porno, takže problémů tam muselo být víc než dost. V Británii to bylo složitější a lišilo se to. V Anglii existoval systém takzvaného indoor relief v pracovních domech, ale také outdoor relief, tedy příspěvky k výdělku vyplácené mimo ně. Všechno se to financovalo z chudinské daně. Naopak ve Skotsku byla podpora v rukou církve, financovaná z darů a sbírek, a kladl se tam velký důraz na osobní vztah, podobně jako v Paříži. Takže v Anglii to bylo víc státní a byrokratické. A to vedlo, předpokládám, k nějaké reformě. Přesně tak. V roce 1832 byla ustavena Královská komise pro přípravu reformy chudinského práva. Výsledkem byl slavný Poor Law Report o 2 roky později, který konstatoval, že v systému je obrovský nepořádek. Hlavní problém viděli v tom, že se nerozlišovalo mezi pracujícími chudými a skutečně nemajetnými. Všichni byli házani do jednoho pytle jako paupers. Takže navrhli nějaké řešení, jak je odlišit. Ano, zavedli klíčové rozlišení. Distinction between the poor and the indigent, tedy rozdíl mezi chudými a nemajetnými. Podle nich se zákon měl starat pouze o ty nemajetné, tedy ty, kteří si opravdu nemohli pomoci sami. To vedlo k radikální změně, novému chudinskému zákonu z roku 1834.
A v čem byl ten zákon tak radikální? No, kde začít? V podstatě zrušil veškerou podporu pro práceschopné lidi mimo pracovní domy. Pokud si byl zdravý muž a neměl si práci, tvá jediná možnost byla jít do workhouseu. To byl takzvaný workhouse test. Tvá ochota jít tam měla otestovat, jestli opravdu chceš pracovat. A život v těch workhousech byl asi jako na dovolené, že? Přesně naopak, platil tam princip less eligibility, neboli menší nárok. Podmínky ve workhouseu musely být úmyslně horší, než jaké si mohl dovolit i ten nejhůře placený dělník venku. Cílem bylo lidi od žádání o pomoc odradit. Pane bože, to zní neuvěřitelně krutě. Jak to tam vypadalo v praxi? Bylo to velmi tvrdé. Muži byli odděleni od žen, děti od rodičů, všichni nosili jednotné oblečení, byl tam pevný denní řád a komunikace mezi různými třídami chudých byla zakázána. Architekturu často inspiroval Benthamův panoptikon, aby byli všichni neustále pod dohledem. Některé statistiky jsou děsivé. Karol de Schweinitz uvádí, že jen 7% dětí narozených nebo přijatých do workhouseu se dožilo 2 let. To je strašné. A splnil tenhle systém aspoň svůj účel? Snížil počet chudých? Paradoxně ne, náklady na provoz byly skoro stejné jako u předchozího systému. Lidé v nich nezískávali dovednosti potřebné pro práci v továrnách. A co je nejdůležitější, počet registrovaných chudých dokonce vzrostl. Celý systém byl postaven na politice zabránění závislosti na pomoci, nikoliv na politice zabránění schudnutí. Takže státní systém selhal. Co na to soukromá sféra? Vzniklo něco, co se snažilo reagovat na tenhle chaos? Ano, a to nás přivádí k dalšímu klíčovému bodu. Vzniku Charity Organization Society, neboli COSEUS, v Londýně roku 1869. Jejím cílem bylo reorganizovat a racionalizovat soukromou dobročinnost, aby byla v souladu s tímto přísným veřejným režimem. Říkali tomu vědecká dobročinnost. Vědecká dobročinnost. To zní dost chladně. Jaké byly její principy? Byly silně ovlivněny tehdejším ekonomickým liberalismem a sociálním darwinismem. Krédo bylo, že kdo je chudý, neobstál v konkurenci, často kvůli vlastním neřestem. Chudoba byla vnímána jako ekonomická nemoc jednotlivce. COS se tedy nesoustředila na socioekonomické podmínky, ale na nedostatečnou sebekázeň a morální charakter příjemců pomoci. Takže zase diagnostika a kontrola, ale v soukromém sektoru. Jak to dělali? Vyvinuli metodu, která se stala základem pro moderní případovou práci – casework. Každý případ se nejprve důkladně prošetřil. Následovala porada o případu, takzvaná case conference. A pokud byl žadatel shledán hodným podpory, byl zařazen na seznam a předán nějakému spolku nebo dobrodinci. Vše bylo velmi systematické, s množstvím formulářů a směrnic. A to vedlo k profesionalizaci, že? Už to nebyli jen dobrovolníci z vyšších vrstev? Přesně. Časem se ukázalo, že dobrovolní friendly visitors potřebují školení a vedení. Průkopnicí zde byla Octavia Hillová, která zavedla funkci referentky pro auditory, což je v podstatě předchůdce dnešní supervize. A postupně se začalo diskutovat o placených pozicích, což byl velký krok k profesionalizaci oboru. Ten přístup COS mi pořád přijde strašně zaměřený na kontrolu a disciplinaci. Vznikl v té době i nějaký protipol, nějaký lidštější přístup? Naštěstí ano. Zhruba ve stejné době se v Anglii objevila úplně jiná odpověď na stejné problémy, takzvané hnutí usazování, neboli settlement movement. Jeho myšlenkou nebylo měnit jednotlivce, ale měnit společnost a prostředí. Sociální práce pro ně byla i kulturní prácí. To zní jako mnohem sympatičtější přístup. Kdo zatím stál? Klíčovými postavami byli Samuel a Henrietta Barnettovi. V roce 1884 založili ve Whitechapel, chudinské čtvrti Londýna, slavnou Toynbee Hall. Geniální nápad byl v tom, že mladí vzdělaní studenti a absolventi z univerzit se usadili, tedy přestěhovali se přímo do této čtvrti a žili tam jako sousedé chudých. Takže místo, aby docházeli jako vizitoři z jiného světa, stali se součástí komunity. To muselo úplně změnit dynamiku. Přesně. Cílem bylo budovat solidaritu, ne uplatňovat autoritu. Tam, kde COS viděla morální selhání, settleři viděli systémový problém a snažili se o sociální reformy.
Zatímco COS se dělnického hnutí bála, hnutí usazování ho podporovalo. A jaké byly jejich metody? Pokud ne formuláře a vyšetřování, co tedy? Jejich metodický trojkrok byl družnost, vzdělání a volný čas. Toynbee Hall se stala kulturním a komunitním centrem. Organizovali večerní školy, kurzy pro dospělé, umělecké výstavy, sportovní kluby, letní tábory pro děti. Snažili se lidi zapojit do kulturního života a dát jim nástroje pro lepší budoucnost. Zároveň ale řešili i praktické problémy. Založili stavební společnost pro lepší bydlení nebo právní poradnu pro nájemníky. To je fascinující. A jak se na chudobu dívali samotní Barnettovi? Měli pořád stejný názor? Právě že ne. A to je na nich skvělé. Na začátku byli zastánci pracovních domů a kritizovali stát. Postupem let ale svůj názor úplně změnili. Začali prosazovat státní penze, programy pro nezaměstnané a rozešli se s COS. Samuel Barnett dokonce prohlásil, že teorie o odstrašení jako motivaci k práci je falešná. Wow, takže prošli obrovským vývojem. Dokonce prý změnil pohled na daně? Ano, jeho slavný citát zní: kazatelé, kteří věří v příchod Božího království, by měli nahradit starý text Bůh miluje radostného dárce větou Bůh miluje radostného plátce daně. Viděl, že soukromá charita ani chudinské daně nestačí a že je potřeba spravedlivější přerozdělování bohatství. Takže tu máme dva naprosto odlišné proudy, které se zrodily ve stejné době, COS a hnutí usazování. Dalo by se říct, že to jsou dva základní kameny moderní sociální práce? Jednoznačně. Na jedné straně máme individuální, systematickou případovou práci, která se zaměřuje na jednotlivce a jeho problémy. To je dědictví COS. A na druhé straně máme komunitní sociální práci, která se zaměřuje na prostředí, sociální reformy a posilování komunity. A to je odkaz hnutí usazování a Toynbee Hall. Oba tyto přístupy existují a doplňují se dodnes. Skvělé. Mio, moc ti děkuji za naprosto vyčerpávající a přitom srozumitelný výklad. Myslím, že naši posluchači, kteří se chystají na zkoušku, teď mají v hlavě mnohem jasněji. Takže, abychom to shrnuli, 19. století přineslo odklon od pouhé almužny k organizované pomoci. To vedlo k brutálnímu, ale systematickému systému nového chudinského zákona a pracovních domů v Anglii. V reakci na to vznikly dva hlavní proudy soukromé pomoci, vědecká a kontrolující COS a komunitní a solidární hnutí usazování. A z těchto dvou kořenů vyrostla moderní sociální práce, jaký známe dnes. Perfektní shrnutí, není co dodat.